Čokoládový peeling obsahuje drcené skořápky kakaových bobů s čokoládovým práškem. Lehkými krouživými tahy se peelingem jemně odstraní odumřelá pokožka a dochází ke zimnění jejího povrchu. Tato procedura trvá přibližně 20 minut. Čokoládový peeling lze využít samostatně nebo s popeelingovou hydratační péčí. Po dokončení této péče a po následném osprchování se klientce aplikuje na pokožku celého těla speciální hydratační fluid.